Vošičoučké. Co to je? Vošičoučké to je. Ještě tak je. A co to je, Kubo? To je nějaké miminko. Miminko. No. A ty jsi chtěl miminko od Ježíška? Podívej se. To je babička. To je miminko. Vidím i s nočníkem, koukám. Jak se bude jmenovat? To musíš dát nějaký jméno. Nevím, jak se jmenuje. Co můžeš vymyslet? Musíš si pak vymyslet nějaký jméno pro něj. Chtěla, aby se jmenovala. Tenhle. Co tam bude? Co tam bude? Můžu ti to pomoct? To je Kuba. Ti to pomůžu, jo? Rozdělat. Můžu? Ale daleko bude. Už máme miminko ubalené. Už máme miminko vybalené. Mám to bylo rychlý, no. A co to tam má? Co tam má? Si můžeš otevřít skrámek už. Je to studené. To asi jak ten Ježíšek letěl tou oblohou a je tam zima. To můžeš vařit, víš? Můžeš s tím vařit. Ale už jsem otevřel toto. Se podívej.